Jsem moc rád, že dnes k nám do studia Polas na pražské Homspalce zavítala skupina Jamaron. Ahoj. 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 Úplně možná na začátek bychom mohli pro ty, kteří třeba náhodou ještě nevědí, osvětlit název kapely, který docela zní tak jako exoticky, ale ono to tak úplná exotika nebude, je ten název prozaičtější, protože když řeknu jména členů kapely Jakub, Marie, Ondřej a ještě taky samozřejmě Václav Hejda, tak to si to dá dohromady, tak vydedukuje, že název kapely se odvíjí od prvních slabik Jamaron, Jamaron tedy, takže tím jsem taky možná naťuk, že vy jste sourozenci a že jste byli u zrodu kapely. Kdy to bylo? Před 10 lety? Tak ta kapela vznikla možná ještě o něco dřív, ale my vlastně to počítáme od chvíli, kdy jsme měli svůj první oficiální koncert, takže oficiálně 10, ale třeba i 12 let dohromady jako společně jako sourozenci. A věkově, jestli se můžu zeptat, teda, kolik vám je? Když jsme kapelu zakládali, tak mě bylo 14, Ondrovi 16, 17. A teď, no už jsme... No, teď prostě jsem třicátník. No, Počáta 26, Ondra ten, tomu je 30 a Vencovi tomu je... 21. Hmm. To jsem si, já jsem si ještě starší. Měli jste nějakou inspiraci, mimochodem, v těch sourozeneckých kapelách v 90. letech, nebo teda už vlastně na přelomu milénia? Mnohdy, když řeknu, že mám v kapele ségru, tak řekne, to je fajn. A když řeknu, že ještě bráchu, tak jako řekne, že jsme Kelly Family vždycky. A tak tady určitě ne, ta inspirace. A vlastně obecně spíš inspirace hudební, nikoli jako tím složením. Ale Bohnouti se nám samozřejmě líbí. Ale chybím sestra Homolková. Homolová. Ano. Už jste stihli vydat 3 alba. Tady máme album Generace z roku 22, který je asi tím vaším vrcholem dosavadním. A nezůstáváte jenom u té studiové tvorby, ale docela mě zaujala vaše nadstandardní aktivita, i co se týče videoklipů. Je to pro vás taková priorita, co se týče té audiovizuální prezentace, jak se dostat do povědomí lidí, dělat dobrý klipy? Já bych řekla, že určitě ano. Jako my se samozřejmě zakládáme na kvalitní hudbě, to je jako pro nás největší základ, ale podpořit to tím kvalitním vizuálem je pro nás taky velice důležitý. A kromě toho ještě jste, dostaneme se určitě ke studiu Sono, kde jste vlastně vyprodukovali EPčko, ale kromě toho to dostalo i ten vizuální rozměr. Tak popište, co jste vlastně v tom Sonu všechno natočili a udělali. V Sonu jsme natočili jednak teda desku Generace a jednak jsme v létě a natáčeli, protože máme starší skladby, které úplně neměly zvuk, s kterým bychom byli spokojení, ale byli úspěšní. Tak jsme si řekli, že vlastně představíme našim fanouškům a vůbec širší veřejnosti v nějakém kabátě, v kabátě, který nám je teďka bližší. Což si myslím povedlo. S říznějším, dynamičtějším, rockovějším zvukem. Já zmiňuji samozřejmě studio Sono Records kvůli tomu, protože to je jedno z nejrenomovanějších nahrávacích studií v republice, v čele s pány Cimfem a Karlíkem. A chci se na to víc zeptat, protože ne každá z kapel si může dovolit tam natáčet. Co vás přivedlo do toho vlastně nejlepšího studia a s jakým záměrem jste tam šli? Já teda si tu vezmu odpověď na sebe a my jsme do toho právě chtěli jít, protože je tam povědomí toho, že to je to nejlepší, co může být. A my nemůžeme vydávat nekonečné množství singlů, takže jsme si řekli, že spíš budeme snažit vydávat ty kvalitní, než hrát na kvantitu. A já si vlastně vzpomínám, že jsem se snažil kapelu namotivovat, aby jsme tam šli, protože tam byl ten předsudek toho, že dnes si to nemůžeme dovolit, ale Sono vlastně, už jsme přišli, tak nám řekli, že to je vlastně jejich největší kámen úrazu, že třeba mladý kapely se bojí oslovit, aby s nima pracovali. Takže nám vlastně vyšli vstříc jako mladý kapele, jak finančně, tak po
prostě stránce přístupu, kdy nám to strašně moc dalo a posunulo nás to dál. Takže pokud nás poslouchají další kapely, které třeba nemají odvahu, tak to zkusají minimálně na single, stojí to za to. A vy jste tam šli už s úplně jasnou představou, anebo jste si nechali i poradit a měli jste tam i ten personální nebo ten osobní přístup v podobě, řekněme, producentů nebo sound inženýrů ze Sona? My jsme vlastně úplně to primární, proč jsme chtěli jít do nějakého prostě top zvuk studia, bylo to, že já jsem vlastně to předchozí album dělal celý já, u sebe doma prostě na noťasu v obýváku na jeden mikrofon. A mě to bralo hrozně času prostě se tomu věnovat, přestože jako jsem byl nějaký ani ne prostě pokročilej v tom, jako se v tom hrabat jako nějaký věci, jak to protlačit na ty streamovací služby, aby to nedělalo ta vlastně otázka posledních let, to loudness penalty, jak to vlastně, když to je špatně udělaný ten mastering a tohle, tak to prostě zařízne několik decibelů dolů. I když ten zvuk se mi líbí, tak prostě ta nahrávka je potichu, reálně. A mě to prostě nedalo spát a po dlouhým prostě snažení a přemlouvání mě jsme prostě řekli, OK, půjdem to zkusit do Sona a nebát se prostě pustit a předat nějakou tu práci někomu jinému a nehrabat se v tom sami. Ale jinak s těma nahrávkama do toho Sona jsme šli jako téměř, vlastně demáče, co jsme dělali, u spousty věcí z něj přesně tak, jak jsou v tom Sonu. Jako všechny zvuky okolo, aranže a takové věci, většinou jsme tam šli připravený. V pár věcech jsme se v tom pohrabali, že se tam něco doplnilo, ale většinou to zůstalo tak, jak byly dema. No. Akorát vlastně šlo o to nahrát zvukově, co nejlíp to jde. No. Tam vlastně, když jsme přišli, tak Pavel Karlík pochválil Kubovu práci, což bylo strašně fajn. Protože to se nám jako moc kde nestávalo. A řekl, že vlastně narážíme na tu technickou bariéru, že kytary vlastně super, protože Kuba je kytarista, nahrává si je sám, není tam nějaký technický limit, ale pak jsme hodně narazili na záznam bicích u Vaška a na celkový mastering a vlastně to, že ty prostředky toho Sona jsou prostě někde úplně jinde. A to nám pomohlo doplnit vlastně tu naší vizi. Takže to opravdu nelitujem. Ty bicí vlastně byly psaný. Jo, u toho druhého alba tam jako jsme potřebovali i jako živý bicí. Ty to nejsou živý bicí, no, v tom druhém, v tom albumu. A ještě bych chtěl doplnit, že jako, že jsme jeli do Sona, tak je to hlavně díky fanouškům, protože jsme vybrali na Doniu jako neskutečnou částku. Oni nám přispěli úplně, že za to bych chtěl hodně poděkovat. Během covidu vlastně... To bylo těžký, no. Sice nahrát ten single je fajn, ale pak přece jenom dělat tu desku je opravdu nákladný a tam bylo fajn, že když jsme spustili tu kampaň, kde jsem já jako doufal, že něco vyberem, tak hned tam bylo od našich fanoušků 60 tisíc a pak ve finále jsme vybrali, já nevím, 180, myslím. Přes 180 to bylo. 180 tisíc, což nám pomohlo tu desku natočit.